dalšího traktor vlogu. Máme teda dneska pátek, 1. května, státní svátek. Ondra stříká Lovokán. Já teď nevím, kam jsem dal čip, sakra. Tady máme čip. Stříká Agrosam, bych teda nepovídal nějaký nesmysl. A dostříkává řepku, teď po ránu takhle vždycky je po dešti, takže včely nelítaj. Může to tam prát, akorát mi teď ráno volal, měl tam zbytek asi 1200 nebo 1500 litrů. Tak to se mu vyšlo na postřikovače, takže já jsem mu nemusel vozit nic. Akorát mi teď ráno volal, že mám nějaký kolo, že je na poli a že píknul. Takže jsme vzali hadici, vzali jsme jim měřák, aby jsme mohli ještě tak měřit atmosféry a jedeme za ním na pole, s traktorem mu to napoukat, jestli to bude potřeba teda, a uvidíme. Jinak teda vás budu informovat, nebo chci vás informovat, je či stále nejede, je či stále nemáme náhradní díly, takže nemůžeme nic dělat. Mrhlo, to od pondělí taky nejede. V pondělí to začalo se chcípat, proto chcípalo. Jo, normálně za jízdy jak chcíplo, tak jsme vždycky hejbli s nějakým relátkem, jo, nebo pak čidlem. A prostě furt to chcípalo, pak už to nešlo ani nastartovat, tak to tam stojí ukolný jak mršina. Čekáme jaký na díly. Ale teoreticky by to měly díly být teď v příští týden už. Takže uvidíme, snad aspoň to merlo pojede, protože říkal agronom, že chce 15. května rozjet žitav. A aby bylo čím vůbec rezervovat na jámě, no. Že nejhorším by se musel vyndat škodovku, ale nevím, no. Třeba to tak dopadne, ale taky, že jo, škodovka už je letitá a už se na tu škodovku nedá spolíhat. Takže by bylo dobrý mít záloze, aspoň mít funkční nějaký manipulátor a tu škodovku mít aspoň záloze, no, když nic jinýho. Ale uvidíme. Aspoň něco by bylo, no. Jinak hnoje taky dělat nemůžeme. Takže takový mrtvej týden to byl, no já jsem vlastně jenom Ondrovi vozil vodu postřikovači, pak jsem mu vozil ten Agrosam včera. Ve středu jsme stáli, že jo, to Ondrovi kejko čerpadlo, ale to vám ještě pak povykládá on. Tomu nebudu nic z toho do toho nic zpovídat. Stále to měl na opravě čerpadlo u postřikovače. A včera vlastně už začali stříkat, no, dneska pokračuje ve stříkání. A má takovýhle defekt, tak mu jeden pomoc. Jak teda už jsme začali brambory, takže už začal kolega s masejem navorávat. Učil si štěrádlo, takže to má trošku záběr, trošku to ubejvá. Jezdí tadyhle tři službaři s kátrovačema, prosejvaj za ním. A brambory začnou sázet zase až pondělí, nebo pondělí pojede prosazeč. Takže asi v úterý začne, zhruba nevím, jak to mají vymyšlený. Uvidíme, necháme se překvapit. Já u toho asi nebudu. Já bych měl jít teoreticky na jatka rozvážet. Rozvážet maso a uzeninu. Takže kdybyste chtěli natočit nějaký zase traktor vlog speciál z jízdy z jatkařského auta, z chvaďáku, co by vás to zajímalo, tak vám to taky můžu natočit, budu tam jezdit.
jezdit úterý, středa, čtvrtek, protože pátek je zase svátek, takže ty tři dny pojedu místo kolegy na jeho linku. Třeba vás to bude taky zajímat a uvidíme. Jsme tady. Tady vlastně máme, že jsme v Litochlebí, tady máme ty kravíny, tam jsme vám taky natáčeli už, jak ten portálový jeřáb, tak i vyhrnování hnojů. Jo. Tam už to znáte v tom areálu, tadyhle máme teda balíky, stohy balíků, ale to z toho bylo nějak hodně. Na to, že za chvíli už budou, za chvíli už bude čerstvá sláma. A Ondra už tady čeká, takže snad se nám to podaří nakoukat. Je to nemilý, no, tyhle defekty, jo. Ondra má teď smůlu, protože minulej týden, nebo jak to bylo, minulej, nebo předminulej, nechci kecat, tak už měl píchlý i přední kolo, tak tam dával knot, se mu podařilo, to drží. Uvidíme. Který to je? To drží. Drží to? Jsem byl na AHPčku, vole, to bylo měkký jak bačkora, vole. A jsi to foukal? Foukal jsem to na 1,5. Ty máš ten měřák? Mám, no. Na to koukne? Jo. Člověče, tak nevím, vole, zavixovaný je to celkem dost, vole. Co? To máš zavixovaný snad ještě víc jak včera. Čepičku. To změříme, uvidíme. Jako natáčíš voz z řepky? No jo. To bude komentní. Máš tam 1,5. Je tam 1,5? Necelý, no, 1,4. To by ti ucházelo k tomu úplně víc. Právě. No ale divný, že by to bylo jak bačkora, veď? No, záhada. Já to umyju potom. Nechám to neumyváte. A uvidíme, co se vezme. Jsem chtěl, abychom se museli po tím zatřebovat John Deere. No jasný. Ten John Deere na ten kamen je takový lepší, pohodlnější. A mě se nepotíš, jak teda kurva bylo. No, kolesy má být takový teplo. No tak. Se asi necháme překvapit. Až bude klečet. Bordel všude, vole. Je ho tam víc jak včera, bleskáčka? Ne. Ale teď tam, jak je to mokrý, jak držka, jak poznáš pičo. Včera to bylo suší, vole. Jo. Pršelo pěkně v noci. Stříkáme agrosám. Agrosám, nestříkáme žádný jedy. Jo, už jsem hlásil. Už jsem hlásil, navíc, že je po dešti a včelky nelítaj. No. Teď to vidět, jak se to... V noci proti blízkáčkovi, chytráci. Jo, jen se to tady hejbe. Tu vezme asfalt tohle. Pěkný, jo. Ta řepka je pěkná. Krásně už je. Skoro v plném květu.
se říká Babišovo zlato. Taky Babišovo. Však to je, vole. Máš na poli řepku a hned podporuješ Babiše, ne? Tak jenom ty ovce, vole, zasraný. Jo. On tam kouká prdel, vole, nenatáčej to, vole. Kasičku, vole. Se ti začnou lidi skládat, vole. Rozměním se v těch, vole. Jo? Tak to už budeš, vole, v televizi, vole. Na nově, vole. Řepka, podporuji Babiše. Zabíš včely, vole. Po dešti a nenajdeš ani mouchu, ale... Ale blízkáčka, jo. Jedinej blízkáček se jíbe. Nic, já to ukončím. A pak mám ještě... Odpovím na komentáře. Zatím, čau. Tak, jsme se přesunuli zpátky na statek. Tady máme Zetorka. Kolo jsme nakonec nefoukali. Tady máme tvoj zajbl. Ty kaše službařský. Máme to hezky teda, nemají to seřazený podle velikosti, ale je to 160, 140, 150 kaše. S kátrovačema. Takže máme tady službaře, že kvůli těm našim pár hektarům se to nevyplatí vůbec to. Porovnáme si kameru, se nám to vůbec nevyplatí tady mít. Děláme pár hektarů v podstatě, děláme, já nevím, kolem 30 hektarů brambor. No, takže to máme to, nevím. Máme teda ty garáže, no tady máme pořád a stále zdechlej nakladáč, to je 174. Nemáme náhradní díly, což je docela škoda. Práce by na něj teď taky byla, jenže už je to stará mašina, už nejsou náhradní díly, takže jsme v prdeli. Přesuneme tady za Ondrou, podíváme se, jak on to bude mít. Vypneme si vysílačku, ať nás neruší. Jo, on Ondra sundává plachtu. Tady máme teda zdechlý merlo. To jako teda, musím říct, že tenhle rok jako paráda, to je top jako. Větší nejede věčně. Merlo teda taky, jenže tak už má 10 000 motohodin. To už na to má nárok. Tady máme zdechlýho Peugeotka, boxera, tak ho sem dotahli, asi ho budou ladit. Tak uvidíme, jestli ho opraví nebo ne, bude potřeba taky, budou žně. A aby jsme se mohli nějakým způsobem dostávat z pole a tak. Jak teda, komentáře, jak už jsme říkali. Máme tady ten poslední vlog, že jo, 195, která je teď zaparkovaná v garáži s nasazeným čelním nakladačem díky Merlu. Takže je potřeba, tak si uděláme trošku pohodlí a odpovíme na to. Takže tady Aleš Sedláček povídal, že navazoval na to, co říkal Ondra v vlogu, že už se nedají sehnat náhradní díly na tu 95, ať se koukneme na Zetor Shop. Samozřejmě nejsme úplně hloupí, díly se hledaly všude možně po internetu, ale prostě jsou už určitý díly, třeba ten brzdič, prostě už se nevyrábějí, jo, přímo v Zetoru v Brně, že jo, co jsme poptávali, tak prostě už nám řekli, že na tyhle ty typy už se prostě nic nevyrábí a už je problém to sehnat, jo, takže opravdu jsme nekecali, nebo Ondra nekecal. A je problém sehnat ty díly. Jo, takže ve finále je to horší, no. Ale nevím, no, kde nastala chyba, těch Zetorů jezdí docela hodně.
Jo, takže nevím, proč to přestali vyrábět, jo. Tadyhle Lukáš Novák psal super video, jako po každý, a bude třeba něco ze senáží a tak, zarec. Takže samozřejmě ze senáží bude, ale bohužel nemůžeme předbíhat dobu, jo, máme teprve, že 1. května dneska. Senáže ještě nejsou, říkal jsem to před chvílí. Budeme dělat nejspíš toho 15. nebo kolem toho 15. května ty žita v půlce měsíce, takže to samozřejmě natočíme. Ondra třeba, jestli bude odvážet nebo nahrnovat, tak něco natočí, já něco natočím na jámě, uvidíme. Jak to dáme dohromady, abyste viděli. Senáže samozřejmě pak, až budou louky, tak taky. Žně pro vás natočíme v podstatě všechno, jo. Kukuřice nemusíte se bát, jo. Tady psal Vilém Šenkeřík, že má úplně stejného golfa jako Ondra, jo. Takže Ondra je s golfem spokojený. Já teda se pochlubím, já mám golfa taky. Máme tady samýho golfa, kolega ještě jeden tady má taky golfa, takže v podstatě tady je přegolfováno, ale jako jsou to dobrý auta. Lias Modrá, super video, díky. Adam Damix, pěkný video, děkujeme. Dominik Kassel, v jakým jezere děláte? Tak už jsme to párkrát ve vlogách říkali. Jsme na školním statku v Humpolci, kde je teda zároveň Česká zemědělská akademie, že tady studenti mají i praxe. Takže jsme jako propojení, zároveň jsme jako státní, zřizovatel je kraj. Takže tady nás najdete. Martin Závodný, zdar, super vlog, zase někdy Zetor 95-40, ať se daří. Tak dneska teda máme Zetora 73-41, ale 95 pro vás určitě, určitě ještě natočíme, nemusíte se bát. Tady Marťa s Daškam. Chtěl by si u nás umejt auto, samozřejmě může. Už ví, kde se nám to tady zapíná, kde to máme. Akorát já nevím, jestli se dostane tady do těch vrat, ty jsou zamčený, klíče máme jenom my. Ale jinak asi by nebyl problém. David Cupan by si poprosil o samolepky, samozřejmě, že obsali jste nám, my jsme se vás ptali, jestli chcete, je to jako poděkování za 1000 odběrů, že jste nás mile překvapili. Že nás odebíráte, lajkujete, že se nám ty videa asi líbějí. Je to pro nás prostě podpora, jak jsme říkali, že vám prostě jako dárek uděláme tyhle samolepky. Mazi 7.3 Šumava tě zdraví, Zetory super. Takže my taky zdravíme z Humpolce, z Vysočiny. Zetory super, no tak jak se to vezme, že jo. To jsou taky staré mašiny, nepohodlný oproti těm John Deerům a těm novým traktorům. Žádného novýho Zetora tady nemáme a asi i díky bohu můžem děkovat, nebo já nevím, to správně řekl, protože tady v sousedním podniku, co jsou senožaty, je to já nevím, 16 km odsaď, tak mají samý Zetory v podstatě. Dobře, mají na velký práce velký John Deery, ale pak je tam ještě spoustu malých Forter. Jo, 124, 115, já nevím, 125, 140, jo, mají tam prostě 106, já nevím, od všeho trošku 114, mají tam spoustu dělek Zetorů, furt s nima jezdí, ale mají tam věčný problémy, jo, prostě furt se jim to tam sere, prostě fakt problémy, takže, nevím, můžem být asi rádi za tu 95, za tu 370, která se tady tak jako nejvíc používá, ještě. Jo, pak tady má ještě chlapi ty 77 bez předků, s nima se taky hodně jezdí a nemůžu to pomenout na kolegu, který tady jezdí s tím Krystalem, s tou 280 bez předků. To je taková legenda tady toho podniku. Nereus. Ahoj, videa máte superový a opravdu jste jedineční. Neznám žádný kanál, kde by takto točili tři chlapi zemědělství a ještě vrtání a to do. Jste skvělý, vaše videa mají smysl a je to o něčem. Rozhodně bych pokračoval v tom, že v jednom videu budete točit třeba oba. A to určitě zajímavý pohled, tak se zatím mějte a už se těším na další videa. Takže samozřejmě my děkujeme. Tak v podstatě je to asi převážně díky tomu, že jsme všichni tři dělali u agroslužeb Krpálek. A tam jsme se v podstatě jakoby kamarádili, nebo bych to správně řekl, znali jsme se už předtím chvilku, ale tak dali jsme se dohromady, pak teda jsme se rozešli, s Ondrou jsme skončili tady a právě Jenda skončil vlastně v podstatě u přítelkyně ve firmě,
Takže tam jezdí na tom traktor bagru, že je asi spokojený, nebo jezdí na tom traktor bagru, teď teda dělá to vrtání, samozřejmě pro vás bude natáčet taky. A když má nějaká příležitost, aby jsme natáčeli všichni tři, tak samozřejmě určitě bude. Jo, třeba pokud by si na nás udělal Jenda čas a přijel v létě, až budou třeba žně nebo nějaký tyhle ty práce do večera, tak bychom ho zapojili taky určitě do videa nějakýho, ať máte na co koukat. Jinak teda s Ondrou určitě budeme natáčet nějak propojený ty vlogy, takže se máte na co těšit. Filip Kořínek, Agrovideo z HD, zase super. Máš taky pravdu, když jsem tam toho nasral hodně, tak se to zarvalo a ani prolívání nepomohlo, díky za zmínku. Takže to pak vylezeme za Ondrou, Ondra vám k tomu ještě jak něco řekne k těmhle videům, k videům z postřiku, že já mu do toho nechci kecat, já s postřikovačem nejezdím. Jezdím teda jednou, maximálně dvakrát za rok, když Ondra potřebuje dovolenou, ale jsem radši, když si jezdí sám, protože většinou, když za to sednu, tak něco skurvím. Minulý rok, když jsem stříkal řepku, tak se mi podařilo prasknout tamhle řetízek na tom rameni, že jo, takže byl problém, jo. Předtím jsem to tam, když jsem stříkal brambory, tak jsem to zase omotal kolem sloupu, jsem se nevyhnul, byla tam ta pásovina, za kterou jsem chytil, taky problém, takže radši jsem, když tam nemusím. Sádlo 11, super video, viděl jsem, že ty T-174 tam stály dvě, a video s dvou prací, pokud to bude z jednoho dne, tak určitě. T-174 tady stojí dvě, to je pravda. Akorát statku patří jenom ta jedna, co je před dílnu. Druhou, to tady pronajímáme plac uhelným skladům. A uhelný sklady tady mají pod plachtou uhlí a nakládají se tím na AV uhlí. A pak to vozej, takže ta s náma v podstatě nemá nic společného. Ondris007, ahoj, super video, jen tak už se těším na další vlog. Takže samozřejmě děkujeme, Josef Minka like, díky, Alex TV, mega dobrý video, hraješ Farming Simulator 19, už Ondra odepisoval. Farming je takhle v zimě, nebo když je čas, tak si občas hrajeme všichni tři, hráli jsme už 17, 15, 13, 11, 9, 8, v podstatě furt, jo, tak nás to baví, tak si občas takhle zahrajeme. Miroslav Polocky. Podolsky teda, pardon. Ahoj, jsem nový, začal jsem sledovat vaše vlogy, velmi se mi páčí a vela jsem se dozvěděl, či už o postrikoch, páčilo se mi i vyhrnování od telat, velmi se mi páčilo, keď jste se střídali. Super. Při komentování vaší práce a bylo to super. Ty stroje, co máte, jsou parádné, děkujem za vlogy, len v tom pokračujte, jste super. Nech se vám darí, s pozdravom, Miro zo Slovenska, vďaka. Že my děkujeme, to nás těší, takovýhle komentáře. Samozřejmě už to říkám, furt se opakuju, ale budeme se doplňovat, budeme se takhle střídat u toho, určitě se máte na co těšit. Takže to, jinak teda videa od telat, o vyhrnování ještě třeba taky bude, protože to děláme každý pondělí, když je teda čím vyhrnovat. Postřiky samozřejmě furt a stále. Sice to umiňuje, protože spoustu postřiků Evropská unie zakazuje, takže to umiňuje, ale myslím si, že práce na postřikovače je pořád dost. Jan Krejčí, proč máte v Zetoru Fendt nálepku? No tak to Ondra odepisoval, že v podstatě tam někdo nalepil, kdo s tím jezdil dřív, ale Fendt je Fendt, takže proč by tam nemohla být? Super video, Jan Heger, jen tak, dál se těším na nový video, takže určitě jsme rádi, děkujem. Michal Hadáček, ahoj, mám otázku, za kolik se dá koupit tento Zetor a jaký má výkon, takže když byl novej 91, myslím, 91 koní, ale kolik už jich umřelo, to už nevíme, ale jsou pořád v ceně, no, akorát je teda problém, že s těma náhradníma dílema, že už se těžko schánějí, no. LPB Zetorák, ahoj, opět skvělý video, máš tam like, těším se na další video, měj se, kolego, ať se daří. Jo, děkujeme, to nás těší, tohleto. Just Pepsik. Zetor 95, můj velmi oblíbený traktor. Jinak super video. Tak náš oblíbený traktor to je taky, pěkně se s ním jezdí. Hlavně má dobře vyřešený rychlosti a dobře zpřevodovaný. Oproti týhle 37, tato má dlouhou pětku do rychla.
jede teda o 4 km rychleji jak ta 95, ale prostě čuchne ke kopci a je mrtvej ten traktor, jo, ta 95, ta prostě jede jako tank. Jaroslav Žaloudek, super video, rád na vás koukám, čau, čau Jarda z Znojma. Zdravíme do Znojma z Vysočiny, děkujeme. Liver Games, super vlog se Zetorem, děkujeme. Super video, borci, jen tak dál, Miroslav Vojtěch, děkujeme. Sedlo Games, Sedlo Vlogs, no paráda, 95, takže jo, děkujeme. Určitě fakt se můžete těšit, bude jich víc, jo. Takže to bychom měli tuhle 95, ty komentáře. Ještě teda odpovíme na tu 70, co jste psali, to bylo takový slabší video, doplňkový. Třeba ještě teď bych pro vás mohl natočit, mám na tom nový čelák z Polska koupený, takže bych pro vás mohl i natočit nějakou práci s tím čelákem na tom Zetoru bez předku, abyste viděli, že i ten Zetor bez předku může mít čelní nakladač, že se s tím dá jezdit, sice třeba to není takový, ale ve finále vemete míň, ale furt je to perfektní pomocník. Takže André 23, Fitzation. Pěkná 70, rád nový schůdky akorát a je jako fík, takže děkuju. Schůdky se samozřejmě dají, ale všechno postupně, protože v finále v tom lese to nemá cenu tam dávat nový a hned je zmařit. A nebo tam dávat, jako to mají lesáci na řetízky, jo, ve finále kvůli ještě pár dnů, tak to nemá cenu hrotit, takže se to dá ještě teď vydržet bez schůdků. Děkuju. Matyáš Turek, kde máš pravý zrcátko? Samozřejmě další z lesa, že jo. Prostě mezi stromama, teď člověk táhne ty klády, háže to s tím traktorem ouský, jo, mezi stromama. Prostě najedete na kořen, traktor se soupne, když máte zrcátka sklopený a prostě jak je sklopený, tak prostě se přimáčkne o ten strom a prdne, jo. Takže bylo prasklý, ne to sklíčko, ale ten obal a nechtěl jsem, aby mi někde na silnici upadlo, že jsem ho sundal, akorát jsem tam ještě nedal nový samozřejmě, ale to je jenom díky tomu, že si člověk nedokáže najít 2 minuty času, no, samozřejmě bude tam. Lias Modrá, super video, jako vždy bude video z kombajnu, samozřejmě video z kombajnu bude, ale jak už jsem říkal před chvílí, nemůžeme předbíhat dobu a počasí, takže musíte chvilku počkat. To je 70 nebo 72, říkají 70, napsaný máš 72, samozřejmě je to 70. Akorát plechaři na přední, je tam z 2,70. Sádlo 11, pěkný vlog, akorát jsem myslel, že máš traktor s předkem a ten vlek je tvůj. Jenom to bylo takové nudné, jako můžeš to vydat jako zpestření, ale to ať vychází třeba jako bonusový třetí díl v týdnu. Mohl by si klidně vydat to k tomu, jak nakážeš mailu, protože vaše videa jsou zajímavé, není už na co koukat, tak se říkají, pokračujte, děkujeme moc. Takže jako zpestření, samozřejmě to máme pro vás v plánu takhle vydávat nějaký vlogy, speciály nebo takový jako zpestřující. Akorát, aby jsme prostě furt měli pro vás co natáčet, to tak to trošku zmírníme, nebudeme vydávat 2 nebo 3 dokonce vlogy v týdnu. Pokusíme se to udělat pro vás jako jenom jeden vlog týdně. Plus teda bychom dávali druhý vlog týdně jako nějaký takový speciál, třeba pokud teď byste chtěli, tak pro vás můžu příští týden natočit to jatkarský auto, jo, ten chlaďák, rozvoz masa uzeniny, nebo různý takovýhle ty práce domácí, bychom pro vás mohli takhle natočit jako ty speciály, ale takhle z práce máme zatím v plánu, samozřejmě třeba když budou žně, jo, a bude se jeden den sít řepka, druhý den pšenice, to tak samozřejmě bychom pro vás mohli natočit 2 vlogy, jo, ale to se všechno ještě uvidí, ono to ve finále zabírá hodně času a času je málo, takže uvidíme, jak to všechno bude vypadat. Dominika Sel, čau, jsou u vás Blažejovice, takže tady od Humpolce jsou Blažejovice docela daleko, ale od těch Kališť už to není zase tak hrozný, ale furt je to kousek cesty. Agrovítek, super video, dávám zasloužený like, děkujeme. Farmáři.cz, zdravím, máš jenom tenhle traktor doma, Ondra má taky traktor doma, jinak super tvorba. Mám jenom tuhle tu 70, předtím jsem měl 69, 25 jsme prodali a koupili jsme místo toho tuhle 70, ale stačí to na to domácí žvíkání, jak se to říká v té reklamě na orbit, ale domů to stačí.
Takže to Ondra traktor nemá, nepotřebuje. Takže tak. Jan Krejčí, a jsem tu nový, máš hezké traktor vlogy. Děkujeme. Zdeněk Krejčí, zdravím, není tam u vás někde v okolí Píšť? Tak Píšť, to je v podstatě stejný směr jako ty Blažovice. Není to, vzdušnou čarou to není daleko, po silnici to daleko už je, protože nám brání Švihovská přehrada. Že když přijedu za Kaliště 3 km do sousední vesnice, tam je takový kopec, vyhlídka, hojně navštěvovaná, takže tam, když na tu vyhlídku vlezu, tak právě na Píšť vidím, i na Blažejovice vidím, ale přes, není tam moc, že musí se to objíždět a to už je docela daleko. Ale vzdušnou čarou to vypadá, že to je kousek takhle. Ale tady by za to dá kopit, skvělé video, máš tam like, pěkná 70, mějte se kolego, ať se daří, takže děkujeme. Martě s Daškem, začátek videa, dávám like a jdu koukat, tak doufám, že jsi dokoukal a že se líbilo. Radím Vlk, super video, je to nejlepší. Tak říká se to, no, je to nejlepší, ale víme, jak to je. Kiko 23, zase super vlog, je to nejlepší. Zase, že jo, je to nejlepší, víme, jak to s ním je. A uvidíme, jak to bude dál. Že občas takhle pro vás ty zetory natočíme, potom teda pro vás ještě natočíme Škodovku. Myslím si, že bude i potřeba na ty senáže, nebo na hnoje třeba, nebo to, takže uvidíme, něco pro vás natočíme. A pak už ve finále budou manipulátor, kombajn, John Deere, pak bude třeba i novej John Deere, pokud se Ondra dočká, takže uvidíme. Ale ty zetory pro vás furt máme připravený, furt pro vás můžeme něco natočit, takže to by asi byly ty komentáře. Já se tady ještě podívám, protože jsem tady říkal, že na něco mám odpoví Ondra. Teď se mi tam teda nechce moc chodit, abych to od něj nekoupil vapku, abych nebyl mokrej. Takže to najdeme, připravíme. Tadyhle teda od toho Filipa Kořínkovýho. To zkusit, jestli nás Ondra namočí nebo ne. Má to hodně namytí. Můžu tě vyrušit? Jo. Tady psal Filip Kořínek, agrovideo z HD, zase super, to máš pravdu. Když jsem tam toho nasral hodně, tak se to zarvalo a ani prolívání nepomohlo. Takže k tomu ekomixéru. Tak jako to je ve finále, furt je to rukama, že jo? Špatně si tady nastavíš tlak na tomhle budíku. Pojďme tě to vidět. Většinou tam dávám 0,4. Ale mě se seknul jednou. Bylo tam třeba 0,2. A nemělo tam dostatečný tlak a neprošlo to tam. Takže většinou to je lidská blbost. Jo, takže tak. Jinak teda si myslím, že by si mohl říct, co jsme měli ve středu za problém. Já už jsem to tam naznačoval, když jsem měl za tebou na pole. Tady jsme přijeli na pole a tahle ta sací hadice od sacího filtru vlastně do čerpadla nám začala takhle pulzovat. Když se nám tam povede, tak tam dáme video, jestli z toho Leši vypovede. Pokusíme se. A problém byl ten, že začne pulzuje hadice a udělá se tam podtlak, nebo nedělá se tam podtlak, nevím. A začne pulzovat i tenhle ten budík. Tak to začne lítat a je to zapříčiněný tím, že tady v těch věncích, ke čerpadlo, tady jsou věnce, tam jsou nastrkané pružinky, tak prasknou a už to čerpadlo nějak nepracuje tak, jak má a prorazí i membránu. Mě to prorazilo i membránu, takže to netlakovalo, nedávalo by to dávku, jakou má. A ještě mě měnily hlavy, protože to je důvod toho, že jsou vysoké otáčky, ale neměl jsem vysoké otáčky, takže nevím. Nevím, protože jakoby čerpadlo je de facto po go, no, udělali nám to za 2 hodinky na počkání v Křemži. A takže asi k tomu by to bylo tak, no. No. Zatím GPS jsme vyřešili tím, že jsme zase se servisem z Agria přeladili družice ze 123 na 136, takže kdyby s tím někdo měl problém, takže volejte do Agria. Oni vás navedou, musíte si stáhnout nějaký program zazipovaný a dát ho na flešku
pak se to dává do toho komfo terminálu a už vás navede, jak to udělat. Takže navigace jsme vyřešili, čerpadlo jsme vyřešili. Přední pneumatiku jsem měl v prdeli, dal jsem tam knot, no teď zadní pneumatika uchází, ale nevím kde. Protože už je měkčí. Takže máme samý defekty. To píčovky jezdí tenhle týden. Nějakým způsobem se nedaří. Do toho ještě řepka plná blejskáčka. Takže... A nízky. No, tady je vlastně ta plachta, co jsem vám už v jednom vlogu říkal, udělali jsme to tady na trubku. Cáka. Jo, dali jsme sem trubku na koule, já si to dám do předních ramen, tam mám vlastně u nádrže, až vám ukáže. Ukážu tadyhle z pásoviny, tam mám se to přišroubuje. Tady vlastně mám šroubky, takhle to tam dám, zašroubuju, tam to dám do koulí a vlastně si tu řepku pokládám, abych já ji nespodvil dřív, než třeba prudkej déšť, no, to tady bývalo docela tradice. Jo, je to kvůli tomu, aby ta řepka před mnou polehala, protože mám nízký traktor, takže aspoň takhle trošku se tím zabrání nějaký ztráty. Nový traktor by měl být na vyšších gumách, takže by to mělo být o něco lepší. Ale i tak tu plachtu tam budu dávat, takže je to lepší. Jo, je to šetrnější. To je ta řepková plachta, co jsem říkal, že vám taky jednou ukážu. Tak už jsem se to odbil. Takže tak. Jinak žádný jiný úpravy na řepku nemám, jenom čistě to beton. Tak mu to stačí. Nejsou ty palice zurážený, má šanci to ještě. Něco se urazí, protože ta plachta je vlastně takhle na prostředku. Já urážím něco málo blatníkem, tímhletím a závěsem. Ale to jsou minimální ztráty, bych řekl. Docela dobrý. A to, že to je nízký traktor, tak je to dobrý. Děláme pro to maximum. Uděláš pro to maximum. Takže to by asi bylo tak nějak asi všechno. Se musíme nějak vyhrabat z těch našich defektů. No už je to docela dost. Nějak se to sešlo teďkonc. To už je na výpověď. A nebo se pořádně ožrat. Nebo se pořádně ožrat, končí za chvilku karanténa. Jo, protože sice se budu opakovat, ale máme tady dva manipulátory, oba dva kejchlí. Jo, problémy. Ondra teďkonc s postřikovačem, že jo, během toho týdna nebo během 14 dnů to měl taky docela hodně. Myslím, 20 a půl tisíce, čerpadlo nebylo dělané, takže a furt se v tom dělají sypký postřiky, takže hlavně močovina, síran se dostává za huly. Ale jinak jakoby obrovská spokojenost s tím, a když něco, tak ten servis toho agriastik jsem, že je prostě je dokonalej, bych řekl. No. Jsem zažil hodně servisů na něco a takovouhle vstřícnost jsem jako už ani nezažil. To se málo vidí, no. John Deere taky držák zatím. Vidím. To se vyhrubí. Nevím teda, jestli vám Aleš už děkoval, že jste si psali o ty samolepky. Bylo to teda tisíce odběratelům, bylo vás dost. Teďko by měli v pondělí přijít, takže už je budem posílat. Pokud byste chtěli samolepky a nás jakoby nějak podpořit, tak nám napište a budeme je prodávat. Myslím si, že jsou pěkný. Až pondělí vyjdou, přijdou. Tak vám je nafotíme a třeba se vám budou líbit, tak si budete moct objednávat. My z toho nic mít nebudem, bude to čistě za cenu známky, samolepky, bobálky a dar. Takže tak. Nevím, jestli Aleš už děkoval za odběry a tedy už je děkoval. Mm-hmm. Já poděkuju taky jménem Jendy, co natáčel ten traktor vlog. Ten byl špatný z toho, že se mu to přisekávalo, ale to doladí a už má v plánu natáčet vrtačku. Pod vrty, něco plánuje, uvidíme, jak to bude. Já jdu pokračovat v mytí. Jo, já tě nebudu zdržovat, ať se tady neotmíš. Nezdržuji. Ať se daří. Dík. Jo, a já se s váma asi pro dnešek rozloučím, protože to už nebudeme nějak zbytečně dlouze natahovat. Já jsem tady v práci dneska v podstatě navíc, já jsem foukat kolo. Ale to je tak všechno. Zítra půjdeme teda na kamen, podbírat něco.
ještě do obilí, co nemáme ještě pozbíraný. Nemáme pozbíraný ještě nějaký vozimy, nějaký jařiny, takže ještě něco pozbíráme, aby jsme pak neměli veselý žně a každých 100 metrů kombajnu v liště kamen. Takže to, ale kamen už jsme pro vás taky natáčeli, víte, jaký máme krásný vozejk na to sběrací, takže tím něco pozbíráme a uvidíme. Takže u dalšího vlogu se budeme těšit na vás a zatím teda se mějte hezky a užívejte si květnovýho počasí, takže čau.